Náměstí v Otrokovicích rozzářil vánoční strom. Kvítkovice osvítila hvězda přání. Delegace města se vrátila ze Súdánu. A v průmyslové škole zažili návštěvníci Noc alchymistů. Dobrý den, sledujete vysílání televize Otrokovice a aktuální zprávy. Tisíce obyvatel Otrokovic i návštěvníků města se sešli u rozsvícení vánočního stromu před Otrokovickou besedou. Při tradiční akci vystoupili děti ze základních škol a konal se také už 10. ročník charitativní akce Pomáháme potřebným. V Kvítkovicích zase hasiči rozsvítili vánoční hvězdu plnou přání. Přes 3000 lidí se sešli 1. prosince při rozsvícení vánočního stromu v Otrokovicích. Náměstí před Otrokovickou besedou se zaplnilo téměř do posledního místa a skvělou atmosféru doplnili děti z otrokovických škol s programem svátečních písní. Součástí rozsvícení vánočního stromu byla letos už po 10. charitativní akce Pomáháme potřebným. Při ní se schází parta dobrovolníků, aby prodávali návštěvníkům svařené víno, punč a něco teplého do žaludku. Výtěžek putuje dílem na dětskou onkologii a také rodinám z Otrokovicka s vážně nemocnými dětmi. Letos částka činila 212 tisíc korun a celkově za 10 let více než 1 300 tisíc. Souběžně s akcí na náměstí se v Otrokovické besedě uskutečnily vánoční dílny Domu dětí a mládeže Sluníčko Otrokovice. A jak už bývá zvykem, pro děti i dospělé byl připraven pestrý program nabitý nejrůznějšími atrakcemi v podobě ruční výroby, vánočních ozdob a dalších rukodělných činností. O den později, tedy v sobotu 2. prosince, se lidé zase sešli na návsi v Kvítkovicích. Tamní dobrovolní hasiči už řadu let připravují adventní setkání spojené s kulturním programem. Letos patřil ke zlatým hřebům večera ohnivý žongléř. No a pak už nastal čas rozsvítit vánoční hvězdu plnou přání, která na ní připevnili děti spolu s rodiči. 5, 4, 3, 2, 1, svítí! Vánoční růže, květinový symbol blížících se svátků, zaplavily Otrokovice i blízké okolí. Každým rokem totiž spolek Šance z Olomoucké dětské onkologické kliniky získává díky výtěžku z prodeje peníze na rekondiční pobyty dětí. Za celou dobu konání sbírky Vánoční hvězda vybrali dobrovolníci pro děti s rakovinou krve přes 2 miliony korun. První ročník se uskutečnil pouze v Otrokovicích a dnes, po 20 letech, se akce rozšířila téměř do celé republiky. No tak víte co, rok od roku to cítím náročnější pro mě, ale není to tím, že by byly ty růže složitější, ale když zase vidím tu druhou stranu, že ty děcka pojedou na rekondiční pobyt letní, zimní, že se tam budou smát, oni se tam znovu učí žít, radovat. Takže já jsem všem lidem vděčná, že teda se k tomuto hlásí a tak to podporují ty nemocné děti.
A Vánoce tady máme ještě jednou, tentokrát v podání vánočního jarmarku Naděje Otrokovice. Ten si za svou historii už získal stovky zájemců a ani letos tomu nebylo jinak. Máme tady tradiční vánoční jarmark a máme tu stánky ze sociální oblasti a máme tady zhruba 10 stánků, skoro 10 stánků. Máme tady charitu, sociální služby Svorského Hradiště, potom tady máme Lidumilu chráněnou dílnu, sociální služby ze Zborovic, charitu z Otrokovic a tak dále a tak dále. Jaké výrobky si můžou návštěvníci zakoupit? Tak návštěvníci si můžou zakoupit různé ozdoby, na stromeček různé dárky, jsou tady výrobky z keramiky hodně, šité výrobky, svíčky a tak dále. Výtěžek putuje právě zpátky zúčastněným dílnám. Tříčlenná delegace z Otrokovic zavítala na sklonku listopadu do Wad Ben Naga. Tato súdánská vesnička, kterou město již několik let podporuje, je jedním z významných archeologických center pod vedením otrokovického vědce Pavla Onderky. Součástí té delegace byli rovněž podnikatelé, významní podnikatelé z České republiky a archeologové. A my jako za město Otrokovice jsme byli pozvání, abychom se zúčastnili tady této akce. Vypravili jsme tříčlennou oficiální delegaci a to z toho důvodu, že tato delegace směřovala do Chartúmu, což je hlavní město Súdánu a ve vzdálenosti zhruba severně 140 km je vesnička Wad Ben Naga, kterou město Otrokovice dlouhodobě podporuje. Takže jak jsem řekl, zúčastnili jsme se této delegace a zatímco senátoři jednali na ministerstvu, včetně archeologů a včetně také podnikatelů, tak my jsme si udělali takový trošku jiný program a bylo to zaměřeno na poznání Chartúmu hlavního města a zároveň samozřejmě jsme podmínili svoji účast na této delegaci tím, že budeme moci zavítat do této vesničky a se v podstatě zjistit stopy města Otrokovice právě v této obci. Když jsme se, řekl jsem dlouhodobě, město Otrokovice podporuje a když jsme se rozhodovali, co budeme podporovat, tak ten projekt byl nastavený tak, že jsme chtěli podporovat jakoby navýšení životní úrovně tady těchto obyvatel v obci a zároveň, aby šla větší část finančních prostředků do rozvoje školství v této obci. My jsme k té spolupráci byli vyzváni Pavlem Onderkou, občanem našeho města, s tím, že Pavel Onderka je velmi významný archeolog, který bádá v této oblasti. A se v podstatě jsme si potvrdili, že je velmi pozitivně vnímán i ze strany jakoby súdánských orgánů. Má tam, dá se říct, veliké slovo a má tam rovněž velké archeologické úspěchy. Takže my jsme na celý jeden den tedy odjeli do této vesničky, tam jsme zjistili, že realizované čerpání vody z Nilu blíže k vesnici funguje a zároveň jsme byli seznámeni s tím velkým jakoby rozvojem právě školství, znamená opravy celé té budovy a v letošním roce jsme právě podpořili vznik knihovny. Takže my jsme fyzicky vlastně byli přítomni tomu, že ta knihovna se otevírala a zároveň se tam již umisťovaly právě knížky, které byly určeny dětem. Součástí této naší delegace byla rovněž charitní sbírka, kterou jsme
po určitých problémech, protože to opravdu není jednoduché, se nám podařilo přemístit právě sbírky, které byly organizovány na školách, které zřizujeme, a zároveň na gymnáziu, které zřizuje kraj. Takže byli jsme velmi spokojeni s tím, že opravdu v této obci byly naše finanční prostředky účelně věnovány pro rozvoj této obce, a můžu říci, že jsme byli velmi příznivě a přátelsky přivítání v této obci, a můžu říci, že ta srdečnost, která tam byla právě ze strany dětí a rovněž občanů této obce a zároveň těmi šejky, kteří vlastně ovládají tuto obec a vedou ji, tak byl to pro nás pro všechny mimořádný zážitek. Pestrobarevná světýlka, desítky chemických pokusů a další překvapení. Tak to vypadalo na chodbách střední průmyslové školy Otrokovice. Konal se tam totiž další ročník vyhlášené Noci alchymistů. Tak dnes se tady potkáváme kvůli tomu, že vlastně máme už tradiční Noc alchymistů. Je to akce, kterou škola pořádá prakticky od nepaměti, a jsme hrozně rádi, že přišla taková spousta rodičů, žáků a dalších přátel školy, kteří vlastně můžou vidět, že škola se dokáže bavit i jiným způsobem, než pouze v chemických laboratořích. Máme tady propagaci chemických oborů, ale všichni naši žáci se dokáží zapojit, a není tady pouze obor aplikovaná chemie, ale opravdu všichni žáci z celé školy jsou rádi, že si dnes tady můžou hrát a ukázat, co se tady naučili. Na tady této akci je příjemné samozřejmě i to, že se nescházíme pouze v rámci naší školy, pouze v rámci Otrokovic, ale že tady máme další 4 partnerské školy vlastně z celé republiky. Je tady pražská průmyslovka, máme tady školu ze Znojma, z Moravského Krumlova, z Českých Budějovic, a vlastně tak, jak my se k ním jezdíme dívat na to, co se daří jim, tak si myslím, že právě Noc alchymistů je náš produkt a že jsme schopni a rádi jim ho ukážeme a představíme. To byla poslední zpráva aktuálního bloku. Přeji všem příjemný předvánoční čas. Na viděnou.